Hezký nedělní večer, dámy a pánové. Dnes uh, jsem tady uh, s tím, že budete nevěřícně kroutit hlavou. Dnešní stream bude takový trošičku kontroverznější. A bude to samozřejmě i stream lehoučce reklamní, protože. Uh, tady vytáhnu některé věci z knížky, která vyšla před, no teď už to, bude, teď už to budou tři týdny, můj nejnovější počinek. Ten důvod je jednoduchý, samozřejmě, když jsem na žádost Ondřeje Vetchého úplně zničil reklamu pro, pro tu knížku, tak si teď tu reklamu musím udělat sám, ale zároveň ten důvod je tam ještě jeden. Ono, ta knížka je psána kdo ji máte, tak ta knížka je psána deníkovým způsobem. Ty informace jsou v ní zařazeny tak, jak jsem k ním přišel. Ale tady se dá říct, že ono, když se vemou informace, které jsem získal o stopách německého jaderného programu při sběru informací k téhle knížce knižce a dej se dohromady, tak to začíná působit velmi zlověstným, velmi zlověstným dojmem, protože přestože bylo mnoho věcí dosud nezveřejněno, je stále, řekněme, někde v archivech dobře uloženo, dobře uzamčeno, tak, jak říkám, vždycky se na něco zapomene v tom utajování. A když si vezmete všechno a co se zapomnělo, respektive všechno, na co jsem zatím přišel, že se utajilo, tak se člověk taky může pěkně divit. Druhá věc je, že dneska jsem si dělal přípravy a je z toho hrůzo strašných osm stránek oproti běžným dvěma až třem. Je to dáno tím, že jindy si dělám jenom poznámky, ale tady, tady budu občas číst a protože mám ten monitor ve vzdálenosti kamery, tak uh, už se mi v posledních dílech stávalo, že uh, se mi stalo, <laughs> jsem na to skoro neviděl na rozdíl od vás. Takže uh, bojím se, že to bude dneska dlouhé, snad to nebude tak strašlivé, ale uh, tím, že je to vlastně dá se říci kompletní přehled toho, co jsem zjistil o stopách německého jaderného programu, tak pochopíte, že to nechci krátit. Pojďme od těch méně, jak říkají slováci, rukolapných stop k těm, k těm vážnějším. Takové moje prokletí je, promiňte, jsou to fotky. Rozebraného Heinklu na letišti v pražských Letňanech z května 1945. Velmi často se uvádí, že tohle měl být nosič Hitlerovi jaderné zbraně. A v mnoha publikacích se jo, také tvrdí, opakuje se častý omyl, že to bylo v Praze na Ruzini. A nebylo to v Praze na Ruzini, bylo to skutečně v Letňanech, jak jsem si několikrát ověřoval. A mě na tom trošičku drtí, štve to, že nedokážu zjistit, odkud tyhle ty fotografie pocházejí, kdo je vyfotil. V jedné z publikací, ve které se objevují, je zdroj Zamlung Grill, Což nevím, kdo je. Já bych, tohleto, já bych tohleto odložil jako prostě něco, k čemu se nedá nic podstatného říct. Ovšem, historik Tomáš Jakl z Vojenského historického ústavu mě upozornil na článek v Mladé frontě z 18. dubna 1967. To je tohleto. Je to vlastně navazující článek na článek o tom, že teda Němci měli tajný zbrojní programy, který vyšel o měsíc dřív, ve kterém toho moc překvapivého není. Ale ovšem tenhle ten článek je zajímavý v jedné věci. Cituji. Před měsícem jsme uveřejnili obsáhlý článek o přípravách atomové pumy za druhé světové války. Právě v době, kdy článek vyšel, prohlížel náš spolupracovník Jaroslav zazvonil některé snímky ze svého leteckého archivu. Na jednom z nich pocházejícím z poválečných let byla zachycena zkušební lámačka křídla výškového bombardéru typu Junkers a tak dále v, letově, v letňanech úprahy, ale to nebylo to hlavní, co Jaroslava zazvonila na snímku zaujalo. Všiml si, že v pozadí stojí jakýsi napůl rozebraný velký letoun. Poznal v něm Heinkel HS HE 177. Ale kde se vzal Heinkel v letově? Vždyť tato továrna pracovala takřka výhradně pro Junkrse. Zároveň Jaroslav zazvonil. A Odnašel pamětníky, kteří vlastně v té době v roce 1967 ještě byli k sehnání. A jeden z nich mu řekl, koncem roku 1942 přistálo na továrním letišti Letova v Letňanech několik dvoumotorových a zde dosud nevýdaných letounů. Jak se později ukázalo, šlo o bombardéry HS-177 Graif. Jeden z nich byl zavezen do haly, kde mu odmontovali křídla, pak byl přemístěn do experimentálního oddělení a tam se začalo pracovat na rekonstrukci půmovnice. Podivná návštěva těchto bombardérů v Praze a skutečný účel této návštěvy zůstávaly dlouho nejasné. Mnohé se vyjasnilo až po Teprve tehdy někteří zaměstnanci letova pochopili dosah výroků jednoho z vedoucích německých inženýrů, který v souvislosti s pracemi na HS-177 prohodil: Jestli nám tohle vyjde, ovládneme svět. Což je, řekněme, lehoučce znepokojivější. Přijdeme, že rok 1942 je na takovýhle program ještě docela brzo, ale. Může dojít k běžnému omylu, protože každý si velmi dobře pamatuje, co se nám stalo. Máme ty zajímavé zážitky zaznamenané v paměti, ale když se zeptáte, kdy přesně, tak v paměti docela lovíme. Takže tady, kdyby někdo dokázal zjistit, kdo je Samlung Grill, nebo kde by mohl být archiv Jaroslava Zazvonila, tak by to znamenalo dost, podstatné, dost podstatný posun a to nejenom pro mě, ale i pro několik lidí, které mám kolem sebe, které tohleto téma zajímá. Pojďme do těsně poválečného tisku. Tak, Toto je článek, který našel Laco Lahoda, nevím, jestli tady dneska s námi je, a který vlastně se týká výroby nebo účasti českých firm na tomto tajném zbrojním programu. Sabotáž a bombardování zmařily pokusy. Atomová bomba se měla Vyrábětí v Praze, a tak dále. Ke zprávám, které prošly denním tiskem o neúspěchu německých učenců v práci na uvolnění atomové energie, můžeme připojit několik zajímavých podrobností. Po obsazení Francie a Holandska zmocnili se Němci některých zařízení sloužících k rozbíjení atomů. Tam mají v podstatě na mysli urychlovač částic, kterého se zmocnili v Paříži. Tato zařízení byla instalována při vědeckých ústavech a Němci snažíce se, se využít i všech nejnovějších objevů v tomto oboru, začali experimentovat i na vlastní pěst. Jak bylo zřejmo z rozhovoru nacistického funkcionáře vrchního rady Eisenbecka, tady je chyba, on se ve skutečnosti jmenoval Eisenbeck, který v bývalém protektorátu měl na starosti věci z oboru radiotechniky a elektrotechniky, došlo při pokusech k nehodě. Asi šest osob bylo velmi těžce po Opáleno. O tom, přišel -li někdo při pokusech o život, se samozřejmě nemluvilo. Jak ale další vývoj ukázal, byl zničen právě okruh lidí, kteří měli objevu využití pro válečné účely. Ono to z toho článku nevyplývá, Mě to trvalo docela dlouho, než jsem na to přišel. Tato ta, tahle ta exploze byla exploze pokusného reaktoru v německém Lipsku, neodehrála se v Praze. Pokračujme dál. Po čase byly práce obnoveny, tentokrát rozhodli se Němci jednat opatrněji. Hodlali si pořídit vlastní zařízení sloužící k pokusům rozbíjení atomů, které by sami bezpečně ovládali a které by proto bylo bezpečnější. Podstatné části cyklotronu duanty s příslušným vybavením poznámka: duanty v cyklotronech mají zásadní úlohu, vlastně usměrňují ty urychlené částice. Tak tedy ty duanty objednali u pražské firmy Markony Radioslávia ve Vysočanech. Objednávku uzavíral Reichsforschungsanstadt Berlín. Součástky však nikdy nebyly dodány, jejich výrobu nejvíce zdržovala usilovná sabotáž českých inženýrů a pracovníků, kteří věděli, že jde o součástky nové zbraně. Věc byla teoreticky velmi dobře připravena, ale právě sabotáží českých pracovníků bylo možno práce úspěšně skončit. Definitivně ukončilo slávu pražského cyklotronu bombardování Vysočanské oblasti Američany. Vyrobené části těsně před odesláním do Německa proměnily se v hromadu měděného plechu a jiného materiálu, který snad ještě dnes leží na dvoře továrny. A taky tato sabotáž českých zaměstnanců byla příčinou toho, že západní mocnosti vyrobili atomovou pumu dřív než Německo. Takže, dámy a pánové, to máme. Je jeden článek je nezdrojovaný. Ovšem, vychází z tiskové zprávy nebo ze zprávy agentury Associated Press, protože se dochovalo, i několik dalších stop po této zprávě. Toto je článek z amerického regionálního tisku Padukasan Demokrat, a tedy Praha 23. srpna AP, drtivý americký nálet, česká sabotáž a nehoda zmařily německé experimenty v Československu, které se snažili vyvinout atomovou bombu. Německý inženýr Eisenbeck, pardon, Eisenbeck který pracoval na problému uvolňování atomové energie v rádiovém závodě na Vysočanech. Výbuch a oheň v závodě v roce 1943 následovaný americkým náletem zastavili práci brzy pro té, co závod obnovil provoz tak výbuch byl v roce 42 a nebyl v Praze. Na americký nálet byl 25. března 1945. Některé záhadné přístroje byly odeslány do Císařského výzkumného institutu v Berlíně. Tady se asi míní Kaiser Wilhelm Institut, ale čeští pracovníci jsou přesvědčeni, že se jim podařilo poškodit jemný mechanismus ještě před jeho odesláním. Bohužel pátrání v archivu agentury AP nebylo úspěšné, respektive agentura AP nekomunikuje úplně přesně ani se mnou, ani s ostatními badateli, které jsem oslovil. Ovšem, člen širší neoficiální skupiny kolem Andrease Sulcera a Toda Rydera Norbert Lahuerta tyhle ty články nacházel a, a hledal. Ovšem, bohužel si je neskopíroval, tak si jenom poznamenal, že články vyšly v pátek 24. srpna 1945 v Daily Mailu v Británii, v Amarillo Daily News v Texasu, v Mor v Morning Herald, v Union Townu, v Pensylvánii a v Somerset Daily American. Prosím pěkně, kdo by, ale jo, nesekla se potvora, kdo by měl přístup do amerických archivů, strašně rád mu pošlu tyhle ty informace, to Ryder na to v tuto chvíli nemá čas, aby to zkusil dál prověřovat, ani Norbert Lahuerta, protože uh, to Ryder bude brzy umět česky. Já On mě tento týden poprosil, abych mu poslal uh, materiály, kre, které jsem naschromáždil a teď já jsem všechny ty státní oblastní archivy, národní archiv, všechno, co jsem dal dohromady, jsem zabalil do několika gigabajtového souboru a poslal jsem mu to. On se trochu zděsil, ale říkal, napsal mi, že to všechno projde. Takže jestli po projití těchto materiálů ne, ještě nebude umět česky, tak to bych se jako docela divil. Každopádně on mě zavolil před časem taky a tak si myslím, že jsme si kvit. Ale to je jenom poznámka na okraj 2012, dva papíry za mnou, nevím, jestli si můžu dovolit. Pojďme dál. Ještě o něco podrobnější a zajímavější je článek ze Svobodného slova z neděle 26. srpna 1945, který vyšel ve Svobodném slově. Týkal se firmy Volman Čelákovice. A tedy opět Němci připravovali atomovou pumu, v Čelákovicích vyráběli součásti přístroje na rozbíjení atomu. Bylo již psáno o tom, že nacisté se rovněž pokoušeli využít pro své válečné cíle atomové síly a že se snažili vyrobit atomové bomby, prováděli četné pokusy a aby zůstaly utajeny, vyráběli součástky k potřebným přístrojům na různých místech v různých podnicích. V Čelákovicích v továrně Jana Volmana si dali vyrábět součástky velkého přístroje na rozbíjení atomů. Tento přístroj, zvaný cyklotron, měl být postaven v Mírsdorfu u Berlína. Prosím pěkně, v Mírsdorfu pracovalo ministerstvo říjských pošt, které pracovalo pro SS. Pojďme kousek dál. Cyklotron vyráběný v Čelákovicích byl veliký stroj, který v Mírsdorfu byl umístěn ve velké budově, rozdělené na několika částí nádržemi naplněnými vodou. Přístroj byl umístěn na jedné straně budovy, manipulační místnost na druhé. Z této místnosti vede k přístroji roura naplněná rovněž vodou, kterou pomocí dalekohledu byla práce přístroje sledována. Němci zpočátku kladli na výrobu součástek v Čelákovicích veliký důraz a přikládali jí neobyčejnou důležitost. Tohle je docela zajímavé v tom, že tedy no, údajně nebyly součástky dodány, ale jiný cyklotron urychlovač už v Mírsdorfu stál, což je docela zajímavá informace. Pojďme zase kousíček dál. Zaměstnanci Čelákovické továrny byli pochopitelně zvědaví, co se to u nich vyrábí a k čemu budou vyrobené součástky sloužit. Jeden z německých inženýrů jim také prozradil, že američané dělají pokusy používání jako, používat jako náplně bomb hmoty rozrušené bombardováním atomů a že Německo nemůže zůstat za nimi pozadu. Z toho by se dalo usuzovat, že nacisté věděli o pokusech američanů. Pozadu však přece zůstali. Já už jsem to tady minimálně jednou zmiňoval, přijde mi docela zajímavé, že nejtajnější z nejtajnějších amerických zbrojních programů, program Manhattan, byl tak strašlivě úspěšně tajný, že si o něm vykládali němečtí a čeští pracovníci v Čelákovicích na dvoře. Ponechám vašemu posouzení. Pojďme ovšem k zahraničním zdrojům. Žil byl Felix Kersten. To byl lékař, fyzioterapeut původem z Lotyšska, který pracoval, působil v Německu a za druhé světové války byl osobním lékařem šéfa SS Heinricha Himmlera. Po válce napsal paměti a v jeho pamětech jsou docela zajímavé věci. A fotografie, kterou vidíte, je samozřejmě poznáte Heinricha Himmlera, za ním Felix Kersten. A kapitola, začátek, konce rok 1944, v ní se píše. Když jsem se v prosinci vrátil do Himmlerova ústředí, našel jsem ho neobyčejně optimistického. Opět prorokoval německé vítězství. Německo bylo v troskách, bombardování bylo stále intenzivnější. Německo bylo téměř obklíčeno a Himmler mluvil o vítězství. Nemohl jsem uvěřit vlastním uším. Jednoho dne ve zvlášť Expanzivní náladě naznačil značil důvod tohoto pravděpodobně neopodstatněného optimismu. Německo tuto válku vyhraje, řekl, protože ji musí vyhrát. Kdyby Německo válku prohrálo, Evropa by byla pro civilizaci ztracena, upadla by do, do chaosu, Ázie by se smála až klebila, bolševické hordy by se na Evropu vylily jako láva ze sopky. Ne, to se nesmí stát a nestane. Německo bude bojovat, dokud nebezpečí na východě nepomine. Pojďme kousíček dál. V té záplavě slov jsem stále ještě neměl žádnou představu. Himmler viděl mou zmatenost a řekl: Velmi brzy použijeme naši poslední tajnou zbraň a to zcela změní válečnou situaci. Pokračujme, dostáváme se do další části knihy na stránku 256, poslední dny 1945. V březnu 1945 jsem navštívil Himmlerovo velitelství, tedy v Hohenlichenu, jako jeden z posledních. Březen Hitlerův šťastný měsíc, se spojeneckými armádami připravených na březích Rýna a se slavnou německou západní zdí zcela rozbitou. Tyto události jako by Himmler zcela přehlížel, byl optimističtější než kdykoliv předtím. V rozhovorech se mnou se vracel k tématu záhadné tajné zbraně. Pronesl několik podivných tvrzení a já jsem si je všechny pečlivě zaznamenával. Většina lidí, řekl, si myslí, že jsme válku prohráli a já nemohu popřít, že zřejmě mají důvod. Ale my jsme ještě nepoužili naši poslední tajnou zbraň. Bomby V1 a V2 jsou účinné tajné zbraně, ale tajná zbraň, kterou máme stále v rukávu, bude mít účinek, který si nikdo nedokáže ani představit. Jeden nebo dva výstřely a města jako New York nebo Londýn prostě zmizí ze zemského povrchu. Spojenecté, spojenecké letectvo zničilo mnoho nezbytných továren na jeho výrobu, proto máme spoždění v našem plánu. Ale za měsíc nebo dva se o tom všem dočtete v novinách, pak si uvědomíte, že vím, o čem mluvím. Ale vydrží Německo ještě měsíc nebo dva? zeptal jsem se. Ano, řekl Himmler přesvědčivě. Přesvědčeně, pardon, nepřesné. Ale spojenci jsou na německé půdě, řekl jsem. Ruské síly jsou v Braniborsku. Štětín je zničen. Berlín je téměř obklíčen. Himmler se usmál. Ta zbraň, řekl, bude brzy nasazena. Pak se nám otevře prostor k oddechu. A v tomto oddechovém prostoru Německo znovu vyzbrojí a vyžene nepřítele ze své půdy. Tento rozhovor zbudil mou zvědavost. Začal jsem věnovat pozornost velmi divokým zvěstem, nebo jsem si to aspoň myslel, které se zdály být v souladu s Himmlerovými zastřenými odhaleními. A když mi Obersturmführer Gering, důvěryhodný člověk, na rozdíl od svého jmenovce, řekl něco o tajné zbrani, uvěřil jsem mu. Řekl, že poblíž Osvětimi byla postavena vesnice pro experimentální účely. Chtěli tam vyzkoušet novou zbraň. Za tímto účelem bylo do této vesnice přivezeno 20 tisíc židovských mužů, žen a dětí. Na osadu byl vypálen jediný granát, způsobil žár 6000 stupňů a celá vesnice, domy, lidé i zvířata lehla popelem. Z toho potom Kersten usoudil, že Němci měli zbraň hotovou a byli téměř připravení použít. Tady je zmíněn bájný jaderný pokus v osvětím. Je to ten z nejméně věrohodných. Ovšem mě na tom zarazila jedna věc. Odkud mohli Němci vědět, že v jádru výbuchu bude 6000 stupňů Celzia? Protože ono, když odpálíte jadernou bombu, tak je tam v epicentru 6000 stupňů Celzia. To je trošku na zamyšlení. Pojďme dál. Pojďme ještě k někomu věrohodnějšímu. Otto otec jaderné chemie, nositel Nobelovy ceny, který podal důkaz štěpné jaderné reakce, kterou vlastně provedl 22. prosince 1938 a v lednu 1939 i publikoval ještě těsně před začátkem války, dá se říct. Tak ve své knize Mein Leben píše: Dny ubíhaly ve znamení návštěv a setkání, kterých se většinou účastnil doktor Fraser. Pozvání na Hábrovu oslavu obdržel od takzvaného prezidenta společnosti císaře Viléma v Berlíně. Rozhodli jsme se na ní neodpovídat. Profesor Staudinger mi napsal, že mu jeden důstojník dal čestné slovo, že krátce před koncem války leželi v Linebírském vřesovišti tři německé atomové bomby připravené k použití. Pokud jsme na severozápadě Německa v Linebirku, tak tam je dobré ještě zmínit jednu věc. A sice svědectví Rudolfa Zinsera, tak jak je zaznamenali americké tajné služby. Zinser byl pilot letounu, který byl údajně, jak tvrdil, vyslán, aby pozoroval jadernou explozi. Píše, tedy k tomu pokusnému výbuchu, který se měl odehrát na Rujáně na konci roku 1944. Pozoroval jsem silný záblesk, který jasně osvětlil celou atmosféru a trval asi dvě sekundy. Jasně viditelná tlaková vlna se oddělila od mraku, který se vytvořil po výbuchu. V prvním okamžiku viditelnosti měla tato vlna průměr asi jeden kilometr. Barva mraku se rychle měnila. Po krátkém období tmy byl posetý nejrůznějšími světelnými skvrnami, které měly na rozdíl od věžných výbuchů bledě modrou barvu. Asi po deseti sekundách ostré obrysy explozivního mraku zmizely, poté začal oblak nabývat světlejší barvy. Průměr stále viditelné tlakové vlny činil nejméně 9000 metrů, přičemž zůstala viditelná po dobu nejméně 15 sekund. Mrak po explozi nabil téměř modrofialového odstínu. Během toho bylo možné pozorovat různě zbarvené zášlehy, které se ve velmi rychlém sledu měnily na špinavý odstín. Explozi bylo z mého pozorovacího letounu lehce cítit v podobě chvění. Tento projev trval asi 10 sekund bez znatelného vyvrcholení. Asi o hodinu později jsem odstartoval z HE111 z Ludwigslustu a letěl východním směrem. Krátce po startu jsem prolétl téměř úplným mrakem. Nad místem, kde došlo k výbuchu, stál oblak ve tvaru hřebu s turbulentními dmoucími se částmi ve výšce asi 7000 metrů. Objevily se silné elektrické poruchy a nemožnost pokračovat v rádiovém spojení jako při zásahu bleskem. Což je zase, obsahuje to několik velice zajímavých eh, informací. Autor tohoto textu, a troufám si tvrdit, že je takřka jisté, že jadernou explozi Vidět musel, protože uvádí takové podrobnosti, které si prostě v srpnu 1945 nebylo možné přečíst v novinách. Samozřejmě je tam ta drobná nevýhoda toho, že tohle to bylo z 20. srpna roku 1945, kdy už se na světě odehrály nejméně tři jaderné pokusy, tři známé jaderné pokusy, když tedy budeme počítat i americké, takže ten člověk mohl pozorovat ať už výbuch Trinity nebo Hirošimu nebo Nagasaki. Co je trošičku problém, pokud je tohleto spravodajská hra, tak by tuhle tu spravodajskou hru hráli američané proti a samotným američanům, což nedává úplně smysl. Pokud bychom teda samozřejmě nechali ještě šílenější teorii, že nějaký výbuch provedli rusové, kteří se takhle tím snažili zmást američany, zase je otázkou, proč když američané evidentně svou jadernou zbraň měli. Tak, to je ovšem, jak se říká, jedna vlaštovka jaro nedělá. Ovšem, na začátku tisíciletí vyšla knížka Luigiho Romerzy Tajné zbraně Hitlera. A uh, Luigi Romerza uh, už v rozhovorech, které k vydání knihy dával, tak vyprávěl. Doktor Šefr, zástupce italského tisku na německém ministerstvu propagandy, mi zprostředkoval první setkání s náměstkem ministra Wernerem von Neumannem, Goebbelsovou pravou rukou. Ministerstvo propagandy tedy. Dne 6. října 1944 mi Šefr v hotelu oznámil, že mě Neumann přijme ve 14 hodin na ministerstvu propagandy ve své kanceláři. Neumann se chvíli připravoval a pak z dokumentu přečetl slova Dosáhli jsme rozpadu atomu. Máme dezintegrační bombu, jejíž účinky přesahují jakoukoliv lidskou představivost. Luigi Romrza byl italský novinář, něco jako tiskový přidělenec Benita Mussoliniho ve Třetí říši. A jako jediný měl možnost sledovat právě onen údajný test na Rujáně. Píše, dne 10. října 1944 jsem byl upozorněn, abych byl připraven k odjezdu na sever. Z Berlína jsem odjel v noci z 11. na 12. října autem. Dopravázili mě dva důstojníci, z nichž jeden mi řekl, že mě po návratu přijme Goebbels. Pojďme kousíček dál, když se tedy dostal na místo. <coughs> Pardon tak vypráví. V lese byly postaveny betonové kryty a malé zděné domky. Vstoupili jsme do pancéřové věže, napůl otevřené, kovovými dveřmi, které byly zavřené se vší pečlivostí. Uvnitř jsme byli čtyři. Dva důstojníci, kteří mě doprovázeli, další muž v obleku a já. Se srdcem v krku jsem čekal na poledne. V poledne, podle toho, co říkal muž v obleku, se měl uskutečnit pokus se štěpnou bombou. Bomba měla vybuchnout na zemi asi dva kilometry od naší obrněné pozorovatelny. Právě jsem se stačil podívat na hodiny, když jsem uslyšel obrovský rachot. Podlaha se mi houpala pod nohama a na okamžik se mi zdálo, že se stěny úkrytu uzavírají. Před sebou jsem viděl jen kouř, bělavý vlnitý dým, který se vařil jako slis vyvrhovaný z kanálu. Další výbuchy světla následované oslepujícími záblesky. Oblohu temnou a uzavřenou rozrývaly velmi jasné záblesky. Přijel jsem si rukou po tváři, potil jsem se. Nikdo neotevřel ústa. Po rachotu následovala ticho, z čehož naskakovala husí kůže. Jako první promluvil muž v obleku. Byl to plukovník armádního úřadu pro výzbroj, orgánu, který měl na starosti přípravu výzbroje. To, co dnes vidíme, řekl, je nesmírně důležité. Až budeme moci schodit naší bombu na invazní vojska nebo na nepřátelské město, budou angloameričané nuceni přemýšlet, zda má cenu ve válce pokračovat nebo ji rozumně ukončit. Studujeme to už léta. Konečně jsme dosáhli svého cíle. Jeho slova se ponořila do ticha, všichni jsme mu naslouchali s vytřeštěnýma očima. Dále pokračuje. Bunkr jsme opustili kolem páté hodiny odpoledne, poté, co dorazilo několik zástupců oblečených v obludném obleku. Na hlavě měli helmu podobnou potápěčskému obleku, jen byla plandavá a bez šroubů. Na sobě jsme měli také podivnou košili z hrubé bílé látky a kalhoty ze stejné látky. Šli jsme před vojáky. Jak jsme postupovali, zdálo se nám, že země je vzhůru nohama. Rozoraná, rozervaná děsivými propastmi. Byla zima a přesto bylo všechno spálené. Jakoby ostrovem prošel výbuch ohně. Stromy už neměly listí ani větve, byly z nich jen ohořelé kmeny. Nohou jsem do něčeho narazil, spustil jsem se a uviděl ohořelou kozu. Bylo vidět, že je to koza, protože na mase byly vidět chomáče chlupů. Hlavu měla rozdrcenou, jako byli někdo umlátil kladivem. Z kamenných domů byly hromady trosek, přežili jen železobetonové části. Tak tohle tvrdí Luigi Romerza. Publikaci Tajné zbraně Hitlera mám, bohužel v italštině, bude trvat nějakou dobu, než se k ní dostanu. Samozřejmě řekněte si, tohle může být naprostá pitomost, výmysly několika lidí, kteří se snaží být zajímaví. Samozřejmě může. Ovšem, pojďme na poslední místo, kde měl proběhnout jaderný test. Tohle je zámeček hrad Wachsenburg u výcvikového prostoru Ordruf. V roce 1962 vyslýchala štázy místní pamětníky a našla Claire Werner. Ta vypověděla, Stále si na ten den dobře pamatuji, bylo to 4. března 1945. Na ten den jsme měli na večer domluvenou oslavu narozenin, která byla zrušena. Odpoledne byl na zámku svaz německých dívek z Goty. Byl tam i Hans, který nám pomáhal a pak nám řekl, že dnes na vojenském cvičišti budou psát světlové dějiny. Vznikne něco, co dosud na světě nebylo. Měli jsme večer vystoupit na vrchol věže hradu Vaxenburg a podívat se směrem k Rernze. Nevěděl také, jak bude ta nová věc vypadat, takže jsme byli na vrcholu věže ve 20 hodin. Po 21. hodině, někdy kolem půl desáté, se za jezerem na najednou rozářilo jako stovky blesků. Zevnitř bylo červené, zvenku žluté a mohli jste číst noviny. Bylo to všechno velmi krátké, pak už jsme nic neviděli, jen jsme si uvědomili, že je silná bouřka, ale pak už byl všude klid. Stejně jako mnozí obyvatelé Rernze Holzhausenu, Milbergu, Vechmaru a Bitštatu jsem i já následující den ráno často krvácela z nosu, bolela mě hlava a také mě tlačilo v uších. Mohlo jít o falešnou výpověď? Samozřejmě mohlo, ovšem tady bych se odkázal na Toda Raidra, který se a těmhle věcem věnuje výrazně hlouběji než já, který zjistil, že právě to byla Claire Werner, která se dožila pádu východu německého režimu a i po pádu východu německého režimu tuto výpověď opakovaně potvrdila. Nebyla jediná. Další svědectví bylo od Heinze Wachsmuta. Podívejte se, kde je Rernze. Ještě bych tam chtěl vypíchnout důležitá věc. Byl právě ten ta nevolnost. Heinz Wachsmuth se dostal na místo, když měl za sebou jakousi trestnou činnost a dostal nucené práce a byl nasazen na odklízení následků testu. Vyprávěl. Odpoledne přijeli SSáci s nákladáky. vlastně nám SSáci neměli co říct, protože jsme vždycky pracovali se zvláštními rozkazy, které byly vždycky opatřeny razítky říjského úřadu nebo výzkumné rady a musely být po přečtení okamžitě zničeny. Byl to rozkaz s kamlerovým podpisem. Musme, museli jsme naložit všechno dřevo, které bylo k dispozici. Cesta vedla k jezeru Rérenze, kde měli někteří SSAci Arcte plné ruce práce, protože velké množství obyvatel bolela hlava a plivalo krev. Zajímavé. Jeden starší SSák mi řekl, že se tam včera blízklo na lepší časy, že se tam stalo něco nového, že o tom bude mluvit celý svět a my Němci jsme první. Bohužel některé věci nešly podle plánu a byly tam neúmyslné oběti. Tolik tedy v první část výpovědi Heinze Vachsmuta. Zajímavá je tam ta schoda na těch lidech, kterým bylo špatně, bolela je hlava, plivali krev. Ovšem, Heinz Wachsmut ještě popisuje následky, které to mělo přímo na místě, protože samozřejmě, jak to bylo u Němců to tehdy dost, řekněme, běžné, tak se neštítili pokusů na lidech. Viděli jsme, jak z lesa vylézají naprosto nelidské bytosti. Někteří z nich už asi nic neviděli a ani dnes to nedokážu popsat. Dva SSáci tyto lidi, kterých bylo mezi dvěma a patnácti, okamžitě zastřelili. Nedokážu říct, jestli už opravdu byli zastřeleni, protože někteří ještě hýbali ústy. Byli nebo museli být přeneseni jinými vězni na hromady, které hořely. Odvezli nás zpět na panství a vše se opakovalo. Kolem 11. hodiny večerní jsme se vrátili do Polte. Na okraji lesa bylo 14 ohnišť. Ten den a další den jsme nemohli nic jíst, ale pro nás a vězně byla vždycky pálenka. Jeden z našich ruských zajatců nám řekl, že rozuměl jednomu z těch, kteří byli zastřeleni. Velký záblesk a oheň, všichni okamžitě mrtví zmizeli ze země, prostě už tu nejsou. Mnozí s velkými popáleninami, mnozí slepí. Oleg Barto pozdravuje svou matku v Gurjevu. Tady ještě zajímavá fotografie tam jsou generálové Bradley, Patton a Eisenhower. Tahle ta, nad, nad ohořelými ostatky vězňů právě pobočky koncentračního tábora v Buchenwaldu. Ono se často tvrdí, že tahle ta fotka vznikla v koncentračním táboře v Buchenwaldu. Našel jsem několik německých publikací, které to upřesňují. Bylo to skutečně v Ordrufu, protože tenhle ten omyl vzniknul takovým zjednodušením. Koncentrační tábor v Ordrufu byl ve skutečnosti pobočný Táborem Buchenwaldu. Říkáte si, nebyly by nějaké důkazy od Američanů, tak většina z nich je většina z materiálů je stále tajných. Ovšem dochovaly se materiály a některých amerických jednotek Ordruff byl dobit 4. dubna 1945 a vojáci tam našli cosi, co považovali za velitelství a velice se tomu divili, protože rozvědka vůbec o tom, že by tam mělo být nějaké důležité velitelství, neinformovala. Ono tam totiž taky žádná nebyla a rozvědka měla docela dobré zprávy. Takže hlášení 4. Panceřové divize. Oblast Ordruf hlásí tři velké částečně dokončené telefonní ústředny umístěné v blízkosti, zájmu, v blízkosti zámku pardon, v kasárnách s číslem a, a tak, a v budovách s číslem. Oni si a, poznámka na okraj, oni si dobité budovy číslovali, aby věděli, o čem hovoří. Obsahovali velké zásoby telekomunikačního materiálu, hlavně telefonů, některá rádiová zařízení a velké množství transportního zařízení v hodnotě 5 milionů dolarů. Okamžitě požadujeme strážné a elektroinženýry což je docela zajímavé, proč teda nejenom stráže, ale i elektroinženýry. Oni, když se podíváte, to, to jsem vám vlastně přeložil, tu položku 37, hlášení 37 a zase hlášení 30, 38 je taky zajímavé, když si, ho, když si ho přečtete, tak je tam právě to, že teda se tam dost podivujou, že, teda ty, že teda ty elektronická zařízení, by, teda, který považovali za telefonní ústředny, by na značovali, že by tam mělo být nějaké velitelství. Ovšem, byli to vojáci, kteří nebyli s fyzikou moc, řekněme, seznámeni. Dá se očekávat, že to nemuselo být nutně telefonní ústředny, že to mohla být elektronika trošku jiného účelu a oni za telefonní ústřednu měli a divili se právě tomu, že nikdo nikdy o žádném velitelství v Ordrufu neslyšel. Bodeď by ano. Zaj zájmové hlášení jsou ještě podzemní, podzemní vedení, a, které jsem vyříznul a dal do spodu. Když tedy a, a, si to přeložíme. Mapa zachycená v okolí Ordrufu ukazuje vedení, pravděpodobně podzemní elektrické vedení mezi Ordrufem, Arnstattem, Stadthillmem, Nachwindenem a Rudolstattem. Tady, jenom pokud bychom chtěli pátrat po tom, k čemu to mělo sloužit, tak bych si dovolil upozornit, že právě ve Tilmu byl pokusný jaderní reaktor. Takže, dál tedy američani zachytili ještě... Další svědectví, a uh, mě už se to sem nevešlo, uh, tak ho jenom ocituju, celá oblast mezi Ordrufem, Schwabhausenem, Wolfisem a Wechmarem byla cvičištěm a manévrovacím prostorem tankových vojsk. Válečný zajatec se od zbrojíře umístěného v Ordrufu dozvěděl, že odtud brzy povstane nová tajná zbraň. Domnívá se, že celá oblast by měla být velmi důkladně proskoumána kvůli novému materiálu, což se evidentně stalo. Samozřejmě, teď by se dalo říct, že je to všechno taková, řekněme, mohla to být spravodajská hra, třeba hra Sovětů, kteří chtěli Američany zmást. Jenomže ono se podařilo najít i materiály z druhé strany, a sice ze strany sovětské. Já už jsem to tady jednou zmiňoval, pojďme si to zasadit do souvislostí. Toto je hlášení z 3. března 1945, adresované generálu Antonovovi, což byl velitel rudé armády, přímý zástupce Stalina. A psal generál poručík Iličev. Bomba údajně naplněná uranem 235, vážící přibližně dvě tuny, má jít o o průměru 130 cm. To vidíte na tom spodním, je tam na tom spodním výstřižku je tam těch 130 cm. A dále se píše, součástí bomby jsou za prvé vysokonapěťová výbojka, která je nabíjena speciálními generátory. Když půjdeme na poslední odřezek, odpalování bomby. Odpalování bomby se provádí pomocí vysokonapěťové výbojky. Vytváří tok neutronů, které útočí na aktivní materiál. Když tok neutronů ovlivňuje uran, Štěpí se prvek 93, tedy Neptunium, což urychluje vytvoření řetězové reakce. Dále detonační mechanismus odpálí výbušnou hmotu a poté dojde k šoku z výbuchu vnější vrstvy trinitrotoluenu smíchané s kapalným kyslíkem, který, tedy ten výbuch, je směřován do středu. To umožňuje uranu dosáhnout kritického množství tady já jsem si nechal udělat jednu důležitou věc, protože já, moje středoškolská fyzika, nedosahuje těch té úrovně, abych byl schopen sestrojit jadernou bombu, takže jsem tenhle ten kompletní popis poslal na ČVUT a bylo mi řečeno, že pokud by to někdo takhle postavil, tak by ta bomba fungovala. A co je na tom zajímavé, pokud jsem to právě pochopil správně, to vyjádření, tak byl to právě ten vysokofrekvenční generátor neutronů, který umožnil bombu zmenšit a vzniklo chytřejší řešení, než měli Američani. Američani měli ty první bomby o váze 4,5 tuny a měli co dělat, aby je vůbec dokázali dopravit na Japonsko. Samozřejmě, lze se ptát, Měli to skutečně, i pokud to bylo něco, co by mohlo fungovat, skutečně používali tuto technologii. A tady jsem našel zajímavý, zajímavý důkaz a našel jsem ho na naší československé půdě. Vrátíme se do Čelákovic. Protože společnost Volman mimo jiné, vyrábila a používala vysokofrekvenční generátory. Společnost Volman je používala k jednomu ze tří účelů. A sice jejich pomocí kalila svoje výrobky. Oni vyráběli přesné obráběcí stroje a pomocí toho vysokofrekvenčního záření zlepšovali vlastnosti těch vykovaných, vytavených a opracovaných výrobků. Druhá možnost, jak využít vysokofrekvenční generátory, je v silných vysílačích. Pokud chcete nějakou silnější vysílačku, tak tam potřebujete vysokofrekvenční generátor. No a třetí způsob využití, kterou, kterou mi vlastně třetí možnost mi vysvětlili vědci, že skutečně umožnila Němcům zmenšit nebo navrhnout navrhnout design jaderné zbraně, která by byla menší než americké řešení. A tady je takový zajímavý dokument. Je to dotazník o činnosti v domácím odboji, který po válce vyplnil generální ředitel společnosti Volman Čelákovici Jiří Růžek, který se tedy hlásil k tomu, že byl to odbojář a po celou dobu války se snažil Němcům škodit. Velmi zajímavá je část, měl si u sebe v provozu vysílací stanici, jméno stanice a s kým si s kým si korespondoval. To je otázka zaměřená na. Tajné rádiové spojení mezi odbojem a Londýnem či Moskvou. A Jiří Růžek, protože věděl, že vysokofrekvenční zdroje se používají k něčemu jinému také, tak, jí, tak napsal, že byla připravena vysílačka o výkonu 20 kW a dále upřesnil vysokofrekvenční kalící zařízení. Protože znal ten druhý způsob, jak to využít. A Všimněte si tam toho tuškou dopsaného otazní. Evidentně vyhodnotitel tohoto záznamu nevěděl, co si s tímhletím jako počít. Protože ten evidentně zase nevěděl, že vysokofrekvenční kalící zařízení existuje, a že to je vlastně, že to má stejný, stejný základ jako stejnou vlastně stejné zařízení jako silnější vysílačky. Takže Jeří Růžek nám tady zmátl vyhodnotitele při přiznání statutu odbojáře. Ovšem, Přidal nám k tomu i cenou informaci, jak silný ty generátory byly pro ty Němce a známe jejich výkon 20 kW. Takže Přátelé, tohle to je tak nějak, co najdete i v knížce v Atomový protektorát, rozmístěné na několika místech. Najdete toho samozřejmě ještě víc, protože knížku jsem dával dohromady, vlastně dá se říct, skoro dva roky, takže je tam toho poměrně dost. Prosím, já bych nerad, aby to vypadalo, že tady Mareš tvrdí, že Němci dodělali jadernou bombu a, a že jenom nepoužili. Já já tvrdím, že je tady příliš mnoho znepokojivých indicí, které napovídají, že ten německý vývoj mohl být někde jinde než se nám dosud tvrdí a že některé informace, když se takhle jsou roztrhaně, každá jedna sama o sobě nic nedokazuje, A když se to takhle dá nahromadu, no, posuďte sami. Samozřejmě skeptici mají mnoho, mnoho argumentů a indicí pro to, že Němci něco takového nemohli provést, že na to neměli dostatečné zdroje. Víme, že o něch potřebných tisíc tun uranu, které byly potřeba na, skutečný, na program Manhattan k dispozici měli. Je tady velký argument, když jsem to, když jsem to probíral, že vlastně v době druhé světové války bylo omezené množství odborníků, kteří by něco takového dokázali vyrobit a že jaderní vědci, v té době vlastně o sobě věděli po celém světě. Tady se samozřejmě nabízí otázka, proč se tedy ti jaderní vědci v Americe tolik obávali německého programu a tak, tak naléhali na důležitost programu Manhattan, kdyby si nemysleli o, to, o nich, o těch o svých německých kolezích, že by něco takového dokázali. V tu chvíli by program Manhattan asi neměl úplně prioritu. Samozřejmě, je tady, když o sobě všichni věděli, tak je tady i poválečné vyšetřování v Británii, kde internovali německé jaderné vědce, kteří teda vypověděli, že na jadernu, na jaderní zbraní se přestalo dělat v roce 1942. V tu chvíli se samozřejmě musím zeptat, jestli vypověděli pravdu. Jestli to tak nějak trošku ty poslední tři roky nebagateli, nebagatelizovali. Druhá varianta je, že Pravdu řekli, ale že ven se dostalo něco trošičku jiného, že tedy spojenci úplně, úplně, řekněme, neřekli, co všechno. Poslední moje provokativní otázka. Pokud se dochoval přesný popis jaderné zbraně, tak jaký měli vytvořit Němci, jestli může existovat zcela funkční popis, Zcela přesný popis něčeho, co neexistuje. Samozřejmě, na tuhle tu otázku si odpověste sami. Já sám jsem tomu, co jsem zjistil, nechtěl uvěřit. Teď jsem to takhle hodil na vás a vy si udělejte představu sami. Dámy a pánové, tím končím úvodní referát. Samozřejmě, ano, zakecal jsem se, jak jsem si myslel, jak jsem se bál, a otevírám diskuzi. Tak, teď jsem to na vás všechno vybalil, samozřejmě, protože, jak říká, jak nás učí bývalý kastelán Karoštejna, reklamy není nikdy dost, tak pokud jsem vás těmito informacemi a zdroji, přičemž zdůraznuju, že ani jednou nebylo použito médium jménem dotyk, tak pokud jsem, a všechny informace jsou řádně ozdrojovány, tak pokud jsem vás zaujal, tak máte možnost tady na obchod badatelé net si knížku objednat, uděláte tím radost paní Kolombové a mě, anebo také v běžném knihkupectví tím uděláte radost jenom mě. Tak, tím jsem snad umazal kousek dloušku, který vzniknul na na křtu, na který nepřišli novináři, na něj nebyli pozváni a nebylo řečeno, kdo má knížku pokřtít. Tak, tak, dále. Ola Kysela, Grill Manfred, spisovatel, napsal několik knížek o Luftwaffe. Mohl by to být onen Samlung, německá sbírka, tedy ze sbírky, ze, sbírky Gríla, možná ještě žije, může mu být kolem 70. Vidíte, zapíšu si nic, o tom netuším. Haha. Uh, aha. Gríl Manfred. Tak, uvidíme. Děkuju za připomínku. Ne všechno je v, v mých silách. Co výzkum na polské straně Krkonoš? Uh. Hradkšonč snad jsem neskomolil název. Tam jsem zatím nebyl, ale ty spojenecké materiály týkající se této části sleska jsem zatím jsem zatím neprozkoumal, neprošel, protože mě zajímala hlavně ta část, kterou bych tady dal do knížky, což byl ten ordruf. a Přece jenom Todd Ryder zahrnul mě výrazně víc než já jeho a tak mi nějakých několik desítek tisíc stránek ještě schází. Takže... Je, ale naštěstí je to... Je, Naštěstí, na rozdíl od Toda Rydera, já to mám v jazyce, kterýmu z části rozumím. A nechci tvrdit, že jsem tady stoprocentní angličtinář, ale, ale tak nějak uh, troufám si tvrdit, že mám o něco lepší angličtinu než to Todride, Ryder češtinu. <laughs> Předpokládám, že se to brzo změní, ale to už tak. A Peterson na ty art... Uh, Děkuju. A Peterson dále píše, pane Mareš, děláte to skvěle, zdravím vás z Opatovic u Kutné hory. A to není zase tak daleko, tak uh, děkuji. Uh, uh. Tomáš Hoffman se ptal, jak je zdrojovaná kniha Lejarmi Segrete Dietler? Tak to vám budu muset říct, až ji přečtu za pomoci Google Translate ve fotáku, protože jsem, moje italština je rozhodně horší než rajdrova čeština. A uvidíme. Tak... Filip těch velká pochvala z těch informací, běhám ráz po zády. Naštěstí Němci skončili u testování. No, nebo možná taky ještě u prody. Protože proč nám zmizel Hans Kamler, že? To už je samozřejmě další, další otázka. Nemohlo to být podhozené dodatečně Američany aby ospravedlnili svůj jaderný program, včetně Hirošimi, No, já nevím, mě docela zaujalo, tak jak jsem, jedna z věcí, kterou jsem tady dneska neříkal, mě, mě docela zaujalo to, že o německé jaderné zbraní se psalo v roce 1945, viděli jste ty novinový články. Po roce 1945 se najednou o tom přestalo psát to mě přijde zajímavý. Hitler táhnul a táhne zájem do dneška, ale přesto se o této části nehovoří. Nechci tady vymýšlet konspirační teorie, protože je nemám rád, ale možná, pokud má pravdu spisovatel Milan Siruček, a sice, že 80 let po válce v roce 2025 se odtajní další materiály, tak mám pocit, že bychom se mohli taky pěkně zpětně leknout. Ale já si nemyslím, že to nejdůležitější a nejzajímavější se odtajní. Protože pokud by vyšlo najevo, pokud je to pravda, že američani, dá se říct, umožnili útěk těch nejhorších válečných zločinců, kolika tisíců milionů lidí krev na rukou měl Hans Kamler. Tak si myslím, že i 80 let po válce je to tak strašlivě citlivý materiál, že se to, že se to asi. Já si, byl bych teda hodně překvapený. A docela by mě zajímalo, jak moc jsem teda dneska měl pravdu. No, není to ani. Tři roky, takže za, za dva a půl roku se dozvíme, jak to vypadá, jak, jestli, jsem v něm, jestli jsem se v něčem trefil. Samozřejmě nezmínil jsem, že ty materiály čtvrtý obrněný divize jsou v amerických archivech vlastně skoro to jediný. A i tak, když jsem to od toho Toda Rydera viděl nasnímáno, tak se to tam hemží žlutými papíry o vynětí z přístupných fondů a stále utajení z hlediska národní bezpečnosti. Takže, no, uvidíme. Plánujete další video na téma historie vesmírného programu? Asi úplně ne, protože tam úplně nevím, co bych k tomu řekl. Nevím, co bych tomu objevil. Samlung znamená český sbírka. Aha! Tak vidíte, tak to si taky poznamenám. Doufám, že jsem to tady dneska nevzal moc metodou kulometu, protože skutečně jsem vás s tím nechtěl zdržovat úplně. Nechtěl jsem vám s tím tak jako ne, strašně moc, dlouho. Tak, e, pojďme dál. E, Nemohl ten citát s ovládnutím světa spíš hovořit o takzvaném Amerika bombru? E, to by samozřejmě mohlo. Ovšem stále, když hovořili, hovořili, tak e, hovořili o jedné bombě, která by zničila celé město. E, což tak nějak, řekněme, uh, úplně nenasvědčuje tomu, že by to třeba mohla být chemická nebo biologická zbraň a že na nich, že na nich Němci taky pracovali. Ale tady bych to viděl No, uh, pojďme dál k diskuzi. Nemohla být přečerpávací nádrž nad Štěchovickou elektranu plánovanou náhradou za Vemork extrémní terénní spad, jestli se neplánovala centralizovaná výroba bomby se vším všudy. Uh, skutečně centralizovaná výroba se úplně neplánovala a ta přečerpávací elektrárna ve Štěchovicích, já už to tady několikrát zmínil, mě velmi dobře jde do figury jako náhrada za Vemork, protože v únoru 43 Vemork poničili, v květnu 43 vybombardovali přehrady spojenci v Porůří a kdyby Němci hledali, kde by mohli získat dostatečně silný energetický zdroj, protože ve Vemorku měli 100 MW, tady ve Štěchovicích teď se nechci mílit, buď to 60 nebo 80 MW a vedli to vedení do Strakonic více o tom právě v knížce Atomový protektorát. Takže ano, trefujete se, trefujete se velmi, velmi do toho, co jsem dal dohromady. Tak, Opět Jiří Dem, Dembovský, ano, sbírka, budu se, muset, budu se muset podívat, děkuji za upřesnění, tohle jsem samozřejmě netušil, nejsem odborník na, na letadla, tím mí na letadla z druhý světový. Tak, dále viděl jsem jeden dokument o tomto, zkoumali tam, že by mohli testovat, ale nikdy nejsou stopy po radiaci, hlavně Evropa, na to nemá prostor. No, já jsem tuhle tu výjimku samozřejmě taky několikrát zvažoval. Za prvé, všimněte si, že Rujana je to nejodlehlejší, co třetí říše na konci roku 1944 měla. To za prvé. Za druhé, ta exploze v tom Ordrufu, která, která tady byla zmíněna z, z března 1945, bylo evidentně něco menšího než Hiroshima, pokud to bylo, protože ten špion tvrdil, že ten ruský špion tvrdil, že stromy popadaly ve vzdálenosti 500 až 600 metrů od výbuchu. Takže mohlo to být něco menšího. Já jsem si samozřejmě až do začátku práce na této knížce myslel, že nic než Hiroshima menší jaderný výbuch není a byl jsem z toho jadernými vědci velmi rychle vyveden. Takže ale samozřejmě neznáme, nevíme úplně uh, přesně, co by to mohlo být. Uh, chystáte výpravu na tribeč? Ano, stále ji chystám už asi tři roky uh, a nějaký čas časí evidentně ještě, ještě chystat budu. Pokud by byla nějaká zkouška, jak je to s, radio, s radioaktivním spadem, šel by dneska naměřit? To je velká otázka, protože když právě Rainer Karoš přišel v roce, tuším, 2005 s prvním publikací, toho, té, té, sovětské výzvědné zprávy, tak se pokoušel v tom Ordrufu to dát nějak dohromady, zjistit, jestli tam tyhle ty prvky jsou. První výzkum jim snad údajně vyšel, druhý to ale nepotvrdil. Zároveň upozorňovali na to, že vlastně Evropou mezi tím prošlo, vlastně jak máme jadernou éru, tak kromě Černobylu další, další exploze jaderné zkoušky, a že není tak úplně jednoduchý tohleto. Potvrdit nebo vyvrátit. Nedá se to tak jako údajně jednoznačně. Zároveň v tom březnu 1945 seismografy zaznamenali jakousi explozi nebo otřes přicházející z toho výcvikového prostoru. Bohužel tehdy ty přístroje nebyly tak přesné, že se dneska už nedá určit, jestli to bylo zemětřesení nebo jestli to byla exploze. Tak Dále, co tady, co tady máme, skáče to. A co se tady objevil, zdravím. Je pravda, že za druhé světové existovala ukrajinská jednotka SS dle filmu Poslední vlak údajně ano. Jednotek SS existovalo strašná spousta různě národnostních, Existovaly jednotky SS, které byly z pobaltí, a obávám se, že kdyby Hitler nezakázal vznik české jednotky SS, tak pod vedením Emanuela Moravce by zcela nepochybně vznikla i ta. Ale nejsem odborník na jednotky SS, abych vám to tady začal sypat z rukávu, skutečně nenosím to v hlavě. Na co teda potřebovali těžkou vodu, když odpovolovali jadernou bombu tím vysokofrekvenčním na obohacování uranu? No prosím pěkně, odpálit jadernou bombu můžete v okamžiku, když máte štěpný materiál. Ten štěpný materiál můžete buď to obohacovat na odstředivkách, a že je Němci měli, jak vychází najevo. minimálně s nima experimentovali v roce 45. a nebo můžete separovat uran 235 pomocí různých dalších metod, Včetně, včetně ozařování laserem, pokud vím. Ale druhá cesta je, a že ji zkoušeli v Heigerlochu prokazatelně, vezmete těžkou vodu, dáte do ní přírodní uran, No, a povaříme a za stálého míchání můžeme separovat chemicky plutonium. Takže ta těžká voda byla cestou k získání štěpného materiálu. Ona vysokofrekvenční trubice byla cestou k aktivaci toho štěpního materiálu. Tak, ano, vznikla pouze slavská rota. No, ne, nebyli jsme kladuli si otázku, byli jsme hodni takového úkolu, Tak si na ní musím říct, odpovědět, nein, nebyli. nebyly. Tak, dobrý večer z, z Podkrkonoší. Pilníkov a. Ha, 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 dobře, zdravím do Pilníkova. Přeju úspěch, byť ho neočekávám. Tak e, neutrony s uranem reagují v jakémkoliv množství, e, nejenom v nadkritickém. No, jak jsem to pochopil já, tak právě to mělo pomoct k tomu, že nepotřebovali těch, řekněme, 47 kg uranu 235 nebo to, teď mám pocit, 10 kg já nechci to, nechci, to, tady teďka znehodnocovat čísly, která běžně nenosím v hlavě. Tak, já si myslím, že našli klíč na fúzi vodíku, Protože těžká voda má za určitých podmínek podobné vlastnosti. No, tady už opět narážíte, že by předběhly dobu, narážíte na hranici mých fyzikálních vlastností. Prosím, já jsem vystudoval reálné gymnázium, a pak jsem šel na žurnalistiku a pokračoval jsem v informačních studiích a knihovnictví. A výrobu jaderných zbraní jsme skutečně nebrali. To jsme neměli, pane učiteli. Tak dále, tady to máš upřesňuje, ano, moderátor, jasně, koukneme se ještě vejš, jestli, jestli ano, tady je něco a ještě nějaký dotaz, těžkou vodu potřebovali na rozjetí reaktoru pro výrobu Plutonia. Děkuji, chemisterium, tak pěkně a tak stručně jsem to neřekl. Přímo spad by už navměřit pravděpodobně nešel, spíš by se muselo pátrat ve vrstvách horniny v určité hloubce a hlavně kovové materiály by nesly stopy a tam by se dalo i datovat. Děkuji za. Připomenutí. Ještě faktu, že na místě je stále výcvikový vojenský prostor, který není úplně běžně dostupný, a není úplně v mých silách, abych přiběhnul a vyřídil si povolení. Běhal, běhal s dozimetrem a, a kopal jim prostředu, třeba dopadové plochy pro dělostřelectvo. Skutečně 75 let je 75 let co do Břichovické UFO svítí. No to se, o tom se přesvědčím, až, já nevím, za pár minut, až pojedu do, do Řevnic. Zatím jsem ho neviděl, ale je pravda, Vánoce se blíží a UFO TR-3B, tajemné, tajemný vesmírný prostředek pro cestu na měsíc a za měsíc, založenou na antigravitaci, tak jsme v Dobřichovicích. Já jsem to ještě teda v téhle té zimě jsem to nad Dobřichovicemi ještě neviděl. Tak, tolik k tomu. Když jsem viděl dokument, kde údajní němečtí vědci tvrdili, že atomovou bombu mohli mít v roce 1944, ale někteří sami výzkum zpomalovali, protože věděli, co to dokáže. No, to je na té na straně, co prohrála, je vždycky se po té prohře objeví spousta těch, kteří si nepřáli ani vyhrát. Samozřejmě, já to nechci zlehčovat, nepovažuji to zase tak za moc pravděpodobný, protože i ten program Manhattan byl tak strašlivě náročný. A pro třetí říši, i kdyby teda Němci našli nějakou rychlejší a jednodušší cestu, i tak by to bylo pro ně skutečně obrovský úkol a jeho splnění by vyžadovalo veškeré úsilí. Úplně bych nevěřil tomu, že by jako vědci a vývojáři skutečně úmyslně brzdili. To mohli úmyslně brzdit tady čeští dodavatelé z protektorátu, kteří tušili, že prostě by to mohlo být něco hodně nepěkného. Ale v tom Německu, no, úplně nevím pokud takové místo výbuchu existuje, je známá GPS poloha není. Najde to čtenář v knize Zapomenutá účast českých firm na Hitlerově zázračné zbrani. V knize nenajdete přesný, přesnou GPS polohu, najdete tam letecký fotografie, který, který objevil, našel to Drider, podle kterých, podle cest, by se to snad přibližně dalo, dalo najít. Ale vzhledem k tomu, že je to stále vojenský prostor, tak mi odpustte, prosím, že kniha není tak úplně přesný turistický návod, jak se dostat na místo, přesně na, do epicentra, skutečně ne. Franta Horák, HS177, jeden začarovaný kruh problémů. Jo, jo. To chci říct, že vlastně mě je vlastně jediná věc, která mě v tom objasňování Štěchovic a všeho kolem, co kolem nich se když šustlo je vlastně takový jediný můj poslední dloužek. Z amerických archivů já toho víc nevydoluju, protože prostě nejsou, nejsou odhaleny, nejsou odtajněny, takže tam není možnost, ale ten, ten Heinkel v těch letňanech, to je, to je prostě věc. A já už jsem to na, na tom říkal, že je to prostě jediná věc, která mě na tom stále dráždí. A, a dráždit bude dál. Gistíček, zdravím, pozdravuji, dnes je to opravdu skvělé. Děkuji za zajímavý večer. Co pak by na tyto informace asi řekla paní Drábová? Dáte jí svou knihu přečíst a budete jí znovu zvát? Třeba by přišla. <laughs> Jejda, no tak to nevím. <laughs> Moje poslední reportáž s Danou Drábovou, o které, na, ve které jsem upozorňoval na, řekněme, nestandardní postupy při likvidaci elektrárny A1 v Jaslovských Bohunicích. Tam jsem paní Drábovou trošku, uh, až zpětně jsem pochopil, manipuloval do určité role, ve které nechtěla být, a reportáž byla označena za naprosto strašnou. Takže um, nevím, jestli by, nevím, jestli by přišla a. Uh, ale jako já samozřejmě, samozřejmě uznávám z jejího pohledu to, jako jsem jí vystavil do situace, ve které být si úplně nepřála. A na druhou stranu stále si stojím za tím, že je prostě novinářsky legitimní se ptát, co se v té A1 děje a nějaká, veřejnou, nějaká veřejná kontrola by byla docela zapotřebí tím spíš, že víme, jaký strašlivý bordel se tam odehrával v roce 1989, kdy to šetřila státní bezpečnost a nevyšetřila to kvůli tomu, že přišla o, vlastně o svoji existenci, když to tak řekneme. Tak si myslím, že je legitimní chtít vědět, co se v jaslovských bohunicích děje. A když to srovnám s Černobylem, tak je to prostě úplně, úplně mimo dnes přes 18 diváků, no tak je vidět, že vás to zajímá, což mě neskutečně těší. Tak. Uh, Petr Prokeš, konkrétní letadlo v Letovu. Uh, Pana Heinckla jsem na leteckém snímku opravdu nenašel. Letadlo ve správném místě a stavu rozebrání, ano. No, uh, ono ještě existuje jedna, uh, jedna, já jsem sem dal, použil jsem dvě fotografie onoho onoho Heinklu, pojďme se ještě na ně znovu podívat, ještě existuje další, což je snímek té, dá se říct, toho trupu ze spodu, který jsem viděl, našel, stáhnul, uložil a někde zasil. Takže jsem vám ho dneska nemohl nabídnout, protože ho prostě nedokážu najít. Ale říká se, jedna vlašťovka Jaro nedělá, ty foto fotografie máme celkem tři. E, takže no. Natyar, děkuji za velice zajímavé video. No, to zase bude hejtů v, v komentářích, jak tomu vůbec nerozumím a, a tak. E, to, jsem, to jsem zvědavý. Dočkáme se vašich nových knih v e podobě já, já věřím, že jo. S tou poslední si nakladatel dal nějakých několik měsíců odstup, ale na to má právo, ode mě má prostě ve smlouvě, že dávám svolení k e-publikaci, ale nezavazuje se, že jí vydá a kdy přesně jí vydá. Tak, pokud Němci provedli test nebo několik testů, proč nepoužili testovací bombu přímo na frontě, když se blížila jejich prohra? No to má úplně jednoduché zdůvodnění, protože kdyby jim to třeba nebouchlo a oni museli ustoupit, tak by vlastně zadarmo předali veškeré svoje znalosti a svoji technologii spojencům. Skutečně použít na frontě to úplně nedávalo smysl a ten nejjasnější důvod, který se nabízí, proč, když teda, jestli je pravda, že nedaleko Linebirku měli tři kousky, proč je nepoužili, pokud to byla ta technologie, kterou vyzkoušeli v březnu v tom v tom Durinsku, u toho Ordrufu, tak už by použití těch třech nedávalo z vojenského hlediska v, v květnu 45 žádný smysl. Válku by to už nevyhrálo, ale hodně by to roztířilo množství lidí, kteří by stáli před válečným soudem v Norimberku. A někteří, kteří nechtěli stát před válečným soudem, si usoudili, že bude jednodušší to předat a něco vyjednat tak... Jak vypadala ta rekonstruovaná pumovnice? No to bych vám ukázal, kdybych tu třetí fotku našel. Tak, měl byste s tím psaním knih trochu zabrat náčelníku? Nějaký Kim jong Il Pri napsal 1500 knih za tři roky. No jo, no tak já taky nejsem takovej frajer, jako byl Kim Chong Il, že jo? To samozřejmě ne. Uh, tak jestli se něcí hejtři objeví, budete mít alespoň materiál na občasný pranířový stream. No, zase bych to nepřehnal. Uh, ho, zase, aby nebyl moc dlouhý potom. Uh, doufám, že bude vysílat i v roce 25 když se budou otevírat další informace. Uh, uvidíme. Uh, uvidíme. Uh, tak dále. Uh, něco podstavcového, to úplně netuším, co je. Uh, aha, dotaz. Zmiňoval jste hmotnost hirošimské bomby. Kolik mohla vážit ta německá, pokud ta vysokofrekvenční technologie celou bombu zmenšila? Vláďo, uh, ty uh, americký, pokud vím, to bylo někde kolem 4, 4,5 tuny, ať už Little Boy nebo Fatman, a ta e, německá, podle e, hlášení toho špiona, kterým mohl být podle Andrease Sulcera Jacques Bergie tak ta mohla mít nějaké dvě tuny a byla to koule o průměru 130 cm. Asi předpokládejme, že ještě kolem té koule mohlo něco být. Ale jak jsem se dozvěděl, odnést dvě tuny a koule o průměru 130 cm pro tehdejší bombardéry, pro tehdejší německé bombardéry, by nebyl zas tak velký problém, jak velký problém byl pro americké bombardéry odnést 4,5 tuny, tuny nad Hirošimu a nad Nagasaki. Skutečně ty letadla na ostro od odkud startovali, měli dost co dělat, aby se, aby se odlepili od země a aby tam dokázali doletět. Tak, uh, uh, letecké fotografie z let 47 a 49 jsou na webu agscz.uk.cz. Letadlo stálo přibližně na těchto souřadnicích. Hm? Uh, zajímavé. vidíte, to mě na leteckých snímky z let 47 a 49 mě nenapadlo se podívat. Um, nevím, jestli tam ještě něco bude. <laughs> můžeme, můžeme tak to, můžeme, to, zkusit. Ježišme. No, tak to si budu muset pustit. Tohle si, tohle si nepoznamenám, než tady zmizí. Tak. Uh, nelze se domluvit s vojáky ve vojenském prostoru, pokoušel se o to někdo no pokud vím, tak ti, co se snažili ověřit tu možnost, kterou publikoval tučím právě v tom roce 2005 Rainer Karolš a nepodařilo se to tehdy potvrdit samozřejmě nemůžeme podle toho, co vím, tak ty výzkumy nebyly zas až tak jako komplexní takže to zatím zůstává a možná to i zůstane otázkou. Třeba pokud se tedy za ty dva, a půl roku něco zajímavého otajní, třeba bude zájem, že se tam e, něco e, zase začne dít. HS 177 byl velmi nespolehlivý letoun do let také nebyl moc velký ve srovnání se spojeneckými bombardéry. No, oni pracovali s tím, co e, s tím, co, co mají, no. tak. E, Radovan Sabo, děkuji za donate, děkuji, děkuji. Tak, Tomáš Hoffman, z toho lze usuzovat na implozní konstrukci. Ano, implozní konstrukce je vlastně v rámci toho popisu, je tam zmíněna. Zatímco američani, ať už na výbuchu Trinity nebo na Nagasaki použili čistý implozní mechanismus, tak tady to bylo právě kombinace nejprve tedy toho vysokofrekvenčního zdroje neutronů s implozním mechanismem. Tam to bylo jako v součtu. Takže máte pravdu. Pokud, jestli dokázali vyrábět a separovat plutonium, víme, že věděli o vlastnostech těžké vody přikládali jí dost velký význam. Víme, že v Heigerlochu experimentovali s reaktorem, který používal těžkou vodu a přírodní uran, ve kterém by bylo, vzniklo plutonium, kdyby tu aktivní zónu trošku zvětšili. Co nevíme, je, zda, jsou, zda se jiné výzkumné skupiny třeba právě pod SS dostali, dostali dál. Ono samozřejmě nabízí se, že muselo být, musel být jeden velký program, nemusel. Jak víme, raketový program bylo několik, bylo několik vývojových center, které pro třetí říši vyráběly rakety. Werner von Braun nebyl šéfem celého německého raketového programu. Víme o tom, že vlastní rakety si vyvíjelo Luftwaffe. Stejně tak víme, že vlastní rakety pod vedením Rolfa Engla si vyvíjela SS. Takže pokud ta byla nějaká, nějaká analogie v oblasti jaderného výzkumu dá se očekávat, že to běželo podobně. Ona ta třetí říše nebyla jedna jednolitá organizace, ale spousta různých zájmových skupin, které se navzájem konkurovali a šly po krku. Takže tak bych to asi uzavřel. Tak 2116. Dámy a pánové, já bych tady vám rád poděkoval, tak jak jsme protáhli úvodní referát, tak jsem dodržel diskuzi, zase jsme se zakecali. Jsem rád, že tohle téma zaujalo tolik z vás. Více na obchod.badatele.net ne, samozřejmě, já tady tu knížku nevybrabčím úplně celou. To by mě v nakladatelství hnali, ale když něco zajímavého vím, tak se pochlubím. A myslím, že vzít tyhle ty informace z různých deníkových záznamů a dát je dohromady, dát je takhle do souvislostí vedle sebe, by no, nebyl to snad tak špatný nápad. Takže děkuji vám všem za strávený čas, že jsem vám mohl říct, na co jsem přišel. Názor nechám na vás. Opět tady připomenu starý vtip. Tým Adolfa Hitlera skončil ve druhé světové válce na druhém místě. No a teď můžeme doufat, že se tenhle ten vtip Nestane skutečností. Dámy a pánové, mějte se pěkně, přeju mnoho dobrých zpráv. Pokud se nic neblahého nestane, tak za týden jsem tady zase zpátky. No a nebuďme píce a dobrou noc.